MIS Medical Imaging Systems představuje nový a unikátní systém držení masky FH-T2. Nejprve vám ukážeme různé typy masek Finesse neboli šikovných masek. Všechny jsou v takzvaném křídlovém rámu, který umožňuje větší roztažení síťoviny. FH-T2 je patentovaná maska pro hlavu, krk a rameno. Toto zajišťovací zařízení je užíváno pro terapii v supinační a pronační poloze, kdy základní desku je možné naklonit od 5 do 25 stupňů. Deska je kompletně vyrobena z uhlíkových vláken. Nikde není přítomen kov. Vodní vana MIS má uhlíkové víko s vnitřním silikonovým okrajem. Tím se předejde vystrážení vody a jejímu stékání do pantů víka. Zároveň silikonový okraj ulehčuje zavírání víka. Masku položíme do vody o teplotě v rozmezí 68 až 72 stupňů Celsia. Necháme ji ve vodě 3 až 5 minut, dokud se materiál nestane transparentní. Uchopíme rám a vyjmeme masku ven z vany. Před položením masky na obličej masku trochu osušíme. Natáhneme ji na bradu, přetáhneme přes nos do 2 modrých distálních záložek. Masku vytáhneme a zaklikneme do zajišťovacího mechanismu. Poté masku sformujeme. Při snímání masky jednoduše páčku otočíme. Maska vyskočí ze zajišťovacího mechanismu. Otevřeme křídla rámu a masku sundáme. Pokud byste chtěli tento systém vyzkoušet, rádi vám příležitost umožníme. Prosím, kontaktujte nás.